Ahoj přátelé, vítám vás na mém kanále Vaření je zábava. V dnešním videu bych vám rád ukázal, jak si připravuji buřguláš. Do kastrůlku si dám rozehřát sádlo a nakrájím si jednu žlutou a jednu červenou cibuli. Mezitím, co se bude cibule smažit, si oloupu tři špekáčky, které si rozkrojím na půl a nakrájím je na plátky. Cibuli nesmažím úplně dotmavé jako na guláš. Stačí, když změkne, tak k ní přidám nakrájené špekáčky a společně nechám restovat. Když jsou špekáčky orestované, tak k nim přidám koření. Jednu lžičku mletého kmínu, jednu lžičku pálivé papriky, tři lžičky sladké papriky, pepř a tři lžičky majoránky, které si rozdělím na půl. Teď dám polovinu a zbytek až na finální dochucení. Přidám 3 lžičky hladké mouky a pořádně promíchám. Když je mouka dobře rozmíchaná, tak přidám 1 konzervu loupaných rajčat a půjdu si utřít 4 stroužky česneku, které si rozdělím stejně jako majoránku. Přilej 700 ml vepřového vývaru, vše pořádně promíchám a na menší kostičky si nakrájím 3 brambory. Nakrájené brambory přidám do guláše, ochutnám, dosolím, nechám guláš přivést k varu a na mírném plameni ho budu vařit, dokud nebudou brambory měkké. Když je guláš uvařený, tak přidám zbylou majoránku a česnek. Poslední ingrediencí, kterou do guláše přidám, je čerstvě mletý pepř. Naposled promíchám a můžu ji servírovat. A jsme u konce dnešního vaření. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mě podpoříte lajkem, nezapomeňte si dát odběr, zvoneček, aby vám neuteklo další video, které si pro vás připravuji. Přátelé, děkuji vám za sledování a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se fajn a přeji vám dobrou chuť.